Ahoj, jsem tady s dalším vintage úlovkem. Dneska mám pro vás tuhle zvláštnost. Do butiku rozhodně patří, a to hlavně proto, že je to prostě zvláštnost. Tahle baskytara byla vyrobená v Japonsku, pravděpodobně na konci 70. let, typuju to na továrnu Matsumoku, která produkovala spoustu podobných nástrojů. A značka Oakland se dá s trochou fantazie vystupovat v Německu nebo jinde v Evropě. Pravděpodobně to byl jeden z těch japonských brandů, pod kterými oni exportovali svoje nástroje tehdy do světa. Jde vlastně o nástroj inspirovaný baskytarovou legendární značkou Alembic. To znamená, dominuje jí složitá aktivní elektronika, která je spojená s konstrukcí, kdy tady máme průchozí krk skrz tělo, což je na konec 70. let celkem inovativní řešení. My si můžeme představit, co ten nástroj vlastně dělá. Je tady celková hlasitost, přepínání snímačů, jeden, oba nebo druhý, potom aktivní mod, aktivní nebo pasivní mod, a v tom aktivním začne fungovat tohle tlačítko, a to je podle mě naprosto brutální. A to je vlastně hlasitost toho aktivního preampu, který umí zesilovat ten signál opravdu až hodně do červeného signálu. Zpravidla tím vylezete zvukařům i sami sobě úrovní signálu někam víc, než chcete, takže s tím bych dělal opatrně. Tady je potom tónová clona, která funguje celkem zvláštně. Není to určitě klasická tónovka, která by řezala jenom výšky, ale jakoby posouvá středové pásmo, jeho zvýraznění nahoru dolů. Tady potom sériový paralelní přepínač pro jeden i druhý snímač. A potom ten třetí umí ty oba snímače dát vlastně do protifáze. A to jsem nezmínil, tohle poslední tlačítko má několik poloh a to je vlastně takový ekvalizér. Tady na straně to udělá takové účko, tady zase to bude asi celé hrát doplna. Materiály klasické, víceméně tady na tom krku průchozím javor. To tmavé dřevo, to bude pravděpodobně ořech, a potom tahle křídla jsou obě dvě jasanová. Vátníky potom palisandrový a tady ještě na té hlavici je dýha. Je na tom opravdu vidět hodně práce. Tohle musel být nějaký vyšší, ne-li nejvyšší model, který ta továrna tehdy vyráběla. Jak už jsem říkal, jedná se o velikou zvláštnost. Je to rarita, kterých na světě určitě neběhá tolik a už vůbec ne v takovémhle zachovalém stavu. Tady v podstatě najdeme několik malých šrámů na tom těle, takových těch běžných ťukanečků. Potom tady někdo v minulosti knoflík na popruh instaloval na tohle místo. Tady zbyla díra, jinak je ten nástroj jako v perfektním stavu. A pár dalších zajímavostí, ale také spoustu tradičních klasických vintage baskytar najdete v našem butiku na kytary.cz.